ani ne, možná mi to je spíš jako hlava. Ale každopádně, když jsem pojmenovaný podle toho slavného sněhuláka, už mi tak říkají 30 let, to znamená, že toho sněhuláka pojmenovaný po mě. Vlastně svědek tady Daniela, to už možná taky víte. A známe si už dlouho, ne tak dlouho, jak dlouho mi říkají Olafe, ale známe si už 10 let. A bylo to vlastně po maturitě, to jsem se sebral a stěhoval jsem se na venkov, do takové domorodé vesničky, asi to neznáte, jmenuje se to Brno. Tam jsem vlastně potkal krásného charismatického chlapa, vlastně s postavou komunisty, měl výborný typ do rodiny, ale pak mi došlo, že se koukám zrcadla. A rok později se stalo něco, co moje ego, s čím se směřovalo strašně dlouho až do dnešního dne. A potkal jsem ještě krásnějšího a charismatičtějšího chlapa, který má naprosto perfektně vypracované lítka. A je to ještě samozřejmě 10krát lepší typ do rodiny, než jsem já. To je Daniel. Danielem to bylo vlastně kamarádství na první pohled. Začali jsme skoro hned jsme spolu začali bydlet. Bydleli jsme teda na černo v tom bytě. A vytopili jsme restauraci, která byla pod náma, takže nás vyhodili na ulici. No a tak jsme si našli druhý byt, nevzali jsme to. A tam už to bylo úplně o něčem jiném. Já jsem se neustále staral o domácnost. A když například, já nevím, Daniel nechal někde bramburky, tak jsem mu je uklidil a ten obal těch bramburků jsem mu položil na zem, kdyby náhodou potřeboval. Taky své oblečení jsem zásadně skladoval pouze na podlaze, aby tam měl dostatek místa pro sebe. No a samozřejmě náš kamarádský vztah byl teda na standardě samozřejmě, ale nebyl jenom o bydlení, ale zažili jsme spolu spoustu dobrodružství. Praktikovali jsme například bojové sporty, přespávali jsme v přírodě potírákem, chodili jsme na letní noci. Teď vím, na co všichni myslíte, myslím na to samé. Já to myslím pořád, samozřejmě byly tam ženy. I v Brně jsou ženy. No. Já teda, u mě problém nebyl, koukal jsem spíš na každý hladový pes, ale bude na to spíš opačný problém. A na každé ženě se mu něco nezdálo. Buď neměla tu správnou figuru, nebo neměla tu správnou povahu, a nebo neměla dostatečně dobré srdce. Ale nakonec samozřejmě potkal kytinu a bylo jasné, že tam už to bude o něčem úplně jiném. A od prvního setkání vypadali, jako by se znali roky a vypadali, jako se hrál dvojka. Takže bylo jasné, že z toho bude něco víc. A já teda toho vlastně moc nevím, ale myslím, že je to jeden z nejkrásnějších vlastně prožitků, které člověka dokáže potkat. A když já bych teda radši vydal v kasínu nebo tak něco, ale rozhodně je to velmi vzácná příležitost. Myslím tu lásku, ne to kasíno. Jsem co chtěl říct. Jo, je to vzácné, ano. Proto je potřeba si lásky vážit, pro všechny, kdo ji mají. A myslím, že láska není jenom o to si tu lásku užívat, ale o tom na té lásce pracovat, aby z toho něco bylo. A těmto dvou se to daří skvěle, očividně, jelikož to dotáhli až sem. A věřím tomu, že
tě čeká ještě dlouhá společná cesta až do konce života. Třeba ještě dál. Tak. Bych řekl teda vždycky.